Dobrý den. Dnes je 28. dubna a měli jsme jít v plánu sbírat odpadky a čistit studánky, jenže počasí nám to nedovolilo. Venku je bílo a vypadá to i uklizeně. Asi ve pytli se může mít akorát tak klouzat. A tady třídíme odpad. Papír, karton, víčka a plast. A sklo. A když uvidíme plast podél silnice, tak ho sberem a uklidíme. Máme své flašky a boxníky. Neubližujeme zvířátku. A máme rádi přírodu.